Krásné dobré ráno vám přeji a moc vás vítám na již druhém ročníku Světového dne KBT v České republice. A já jsem moc ráda, že v neděli v 9:30 se nás tady sešlo tolik. Upřímně děkuji, že jste si udělali čas a ráda bych vás tady přivítala jménem České společnosti pro KBT. Já se jmenuji Kateřina Kodos-Bartošová, jsem předsedkyně společnosti. Kdybyste cokoliv potřebovali, ať už v průběhu dnešního dne nebo později, neváhejte se na mě obrátit. Program dnes máme nabitý, čekají nás dvě velmi praktické přednášky směřující k práci s rodinami a s mladistvými a potom dvě přednášky, které se budou týkat výcviku v České republice. A přednášky jako takové jsou nahrávané, takže pokud byste nechtěli být součástí této nahrávky, tak si prosím nezapínejte kameru, aby jsme věděli, že tam nebudete. Pokud budete mít nějaké dotazy na kolegy, tak oni už vám řeknou, jestli se můžete ptát v průběhu nebo později, ale určitě já budu sledovat chat, takže protože nás tady docela hodně, neváhejte, pište svoje dotazy do chatu a budeme mít potom v závěru čas probrat i ty otázky, které se objeví v chatu. A teď už předám slovo a svému kolegovi, úžasnému psychoterapeutovi Petrovi Štípkovi. Moc děkuji, že jsi na nás udělal čas, i když vím, že dneska zrovna tento víkend je hodně vytížený a předpokládám, že si budeš chtít představit sám. Předávám slovo. Tak děkuji za slovo. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Já vás moc zdravím. A Kačka už trošku naznačila, tak já vás zdravím trošku netypicky z Vysočiny, kde právě teďko jsem na výcviku v KBT. Jsou tady dvě skupiny KBT, 14 a 15, a 15 s kolegyní tady vedu. Takže jsem si ze série přednášek odskočil na další přednášku, tentokrát ne živě, ale takhle online. A doufám, že tady teda připojení a internet a všechno bude fungovat a že mě dobře uvidíte, uslyšíte. A hlavně, že teda dobře uvidíte a uslyšíte přednášku. Jinak vlastně o tom výcviku bude pak profesor Praško mluvit odpoledne, takže také se o něm něco dozvíte. Tak a já teďko tady spustím přednášku. Tak. Předpokládám, že teďko už všichni vidíte, když tak jenom Kačko poprosím kejvnout. Ano, takže vidíte přednášku. No a my můžeme jít na to. Já se už od roku 2004 tak pracuju psychoterapeuticky s dětmi a s dospívajícími a velmi záhy jsem zjistil, že mě vyhovuje pracovat s celou rodinou, že takové to opravte dítě a pak nám ho vraťte moc nefunguje. No a když jsem se v posledních letech začal specializovat i na OCD u dětí a dospívajících, tak jsem tohle využil. A pracuju vlastně s dětmi z OCD, nejenom s nimi, ale právě i s jejich rodičema. Je pro mě důležité, aby tam byly buď oba rodiče, nebo aspoň teda ti, kteří dítě vychovávají. A pokusím se vám dneska říct něco o tom, jaké s tím mám zkušenosti a třeba proč to takhle vnímám, že to je efektivní, byť samozřejmě se to dá dělat i jinak. Pojďme rovnou na to. Než začneme, tak asi pojďme se podívat i na nějaké knihy, které tady jsou. Co vím, tak tady na českém trhu těch českých knih moc bohužel není. Určitě ale doporučuji knížku od Lucky Strakové Jirku. Ta knížka je moc hezká, nevím, jak je teď dostupná, ale když byste na ní narazili, tak lze se do ní podívat. No a pak je naštěstí docela dost zahraniční literatury, takže pokud byste chtěli v angličtině, tak těch knih je možno několik. Já sám jich mám několik jednotek doma a tady jsem vám dal jenom jednu z nich, abyste mohli vidět, ale myslím si, že tam je naštěstí z čeho vybírat a věřím, že časem bude OCD u dětí více a více probíráno a proto jsem rád, že i touto formou v podstatě můžu o tom trošku promluvit, protože možná to bylo covidem, možná se o tom jenom víc mluví, možná je to nějaký vývoj, nejsem schopný říct, ale je pravda, že v posledních letech mně přijde, že nárůst dětí z OCD tady je, že je to cítit
a že je potřeba, aby lidé se nebáli, aby s tím dokázali pracovat a aby potom samotné rodiny věděly, že se můžou na někoho obrátit a že ta práce může být jak o lécích, farmakoterapii, tak ale i o psychoterapii, o které dneska budeme mluvit. Pojďme na to. Na začátku vždycky tak trošku to suché, ale důležité, jenom pojďme se usadit v tom, kde vlastně se pohybujeme. Takže velmi zjednodušeně, samozřejmě koho by OCD trochu víc zajímalo a třeba úplně o tom nevíte, co to je obsedantně kompulzivní porucha, tak dneska se zaměřím jenom velmi stručně, pak můžete dohledat. To, co ale je důležité říct, a já to vždycky říkám už i rodinám, protože my v KBT hodně rádi edukujeme a ukazujeme lidem vlastně, co děláme, proč to děláme, aby tomu rozuměli vlastně každému kroku. Tak jedna z věcí, které jim říkám hned na začátku, je právě to, co jsou takzvané intruzivní myšlenky. A to jsou takové ty nepříjemné myšlenky vnucující se, které v podstatě má podle mě každý. Ono se uvádí nějaké velké procento lidí, já bych řekl, že to je klidně 100% lidí, že se nám někdy stane, že prostě stojíme někde a napadne nás, když jsem třeba v metru, co kdybych teďko tam skočil, co kdybych prostě teďko tam někoho. Myšlenky, které se objevují. Já jsem zrovna minulý ve třetím patře, držel jsem takhle v ruce mobil a něco jsem na něm dělal a přišla taková myšlenka, co kdybych ten mobil vyhodil z okna. To jsou věci, které se běžně dějí. A jsou dva typy lidí. Jeden typ řekne, ne, to je nějaká blbost, na to myslet nebudu a jde dál a většinou ta myšlenka přijde, odejde a je to pryč. No a pak je druhý typ lidí, který se tím zarazí a začne se obávat a řekne, tyjo, co to je, proč mě to napadá, co se to děje, nejsem já nějaký divný, zvlášť, že ta myšlenka třeba agresivní, jako skopnu někoho třeba někam do toho kolejiště nebo něco takového. A začne se postupně dělat to, že většinou udělá ten kruček, dva kručky zpátky od toho okna nebo od toho kolejiště a tím se začíná vyhýbat té situaci. A tak, jak v KBT dobře víme, tak když se vyhýbáme, tak postupně bohužel zpevňujeme tohle chování. No a příště, když do toho metra půjdu, tak najednou mě napadne, co když se mi ta myšlenka vrátí a začnu se jí bát. A tím už se začínáme točit v takovém tom začarovaném kruhu toho, že začneme řešit, jaké myšlenky máme, začneme jim dávat obrovskou důležitost a díky tomu se jim hrozně bojíme a začneme zabezpečovat nějaké věci, vyhýbat se těm věcem, začneme se ujišťovat o druhých a už se nám spouští vlastně takový ten začarovaný kruh a může se to pak rozvinout i do té obsedantně kompulzivní poruchy, to znamená do té zkratky, co říkáme OCD. Takže tyhle myšlenky je důležité říct, že ty intruzivní myšlenky máme všichni. Že jsou sice nepříjemné, že je vlastně nechceme, ale že jsou naprosto běžné. A je možné, a některé teorie říkají, že tady vlastně zůstávají z nějakých jako důvodů, protože evoluce je nedala pryč, takže možná mají smysl v nějaké kreativitě, kdy tak jako anglicky se říká, myslíme out of box, prostě dokážeme vytvářet díky tomu literární díla, dokážeme díky tomu dělat nejrůznější obrazy, právě protože máme takové tak trošku jakoby šílené myšlenky. Já se vždycky u tohohle vzpomenu na takové ty severské detektivky. Já třeba jsem svého času hodně četl Nesba a u těch některých knížek, zvlášť takových těch okolo toho Levharta a Sněhuláka, kdo zná, tak bude vědět, tak si říkám, že ten autor vymýšlel takové metody mučení a všeho, že to už je fakt jako za hranou, ale ono možná právě proto vlastně máme i tyhle nejrůznější myšlenky, abychom prostě neustrnuli, abychom se dokázali dál vyvíjet. Takže dobré je, aby jak dítě dospívající, ale tak hlavně i rodiče věděli, že tyhle myšlenky jsou normální, jsou běžné a že je máme my všichni. Co to vlastně OCD je, velmi stručně, ten název to hezky říká, obsedantně kompulzivní porucha. Takže tam jsou důležité ty dvě věci, ty dvě slova, obsedantní. Obsese jsou nepříjemné nutkavé myšlenky, které už nejsou jenom ty intruzivní, že jako přijdou, ale oni se nám vracejí a vtíravě prostě v té hlavě jsou pořád a pořád a pořád. Ta myšlenka, když přijde,
nám zvýší. No a my většinou, abychom tu úzkost nějak zvládli, tak uděláme takzvaný nějaký rituál, to je ta kompulze. Takže když si to představíme třeba na takovém tom klasickém, co zná asi většina lidí, co si představuje pod OCD na tom mytí, tak napadne mě, co když mám špinavé ruce, co když jsou tam bakterie, co když něco, zvýší se mi úzkost, já jdu a rychle si ty ruce začnu mít. A začnu si je mít nějakým přesným rituálem, přesným stylem nebo nějakou dobu a tím vlastně ta úzkost se sníží. Ale bohužel díky tomu se stává, že já si zakóduju model, který je vlastně špatný. Že já musím opakovat ty rituály tak, aby ta úzkost klesla. Někteří lidé potom, když se to rozjede hodně, dokážou ty rituály dělat třeba 16 hodin denně a už opravdu nedokážou fungovat a žít. Takže tahle ta nemoc dokáže být extrémně nepříjemná, extrémně těžká. My tak trošku OCD známe všichni. Asi všichni znáte to, že když třeba někomu řeknete, on se zeptá, jak se máš, a vy řeknete, jo, mám se dobře, musím to zaťukat. Jo, tak to, mám se dobře, přijde myšlenka pravděpodobně, abych to nezakřikl a ten rituál, ta kompulze je, zaťukám to. A někdo řekl, no jo, ale ono se musí zaťukat na dřevo. No tak najednou začínáme ťukat všichni na dřevo. No a pak někdo řekne, no jo, ale když nemáme dřevo po ruce, co uděláme? Tak se řekne, co máme po ruce? Zuby. Tak budeme ťukat na zuby. A tady na tom už je vidět, že vlastně je to nesmyslný. Proč by se mělo ťukat na dřevo? Proč by se mělo ťukat zrovna na zuby? Proč se nemá ťukat na kov nebo se ťukat na čelo a podobně? Takže je to něco, kdy vlastně je zapojená ta část mozku, která je emoční a která vůbec neřeší tu racionalitu. Člověk je v masivní úzkosti, potřebuje to udělat. Obsese, kompulze jsme si vysvětlili a vlastně, abych já dokázal zvládat běžné věci, tak se začnu hodně věcem, situacím vyhýbat, začnu se ujišťovat, začnu zabezpečovat. A tím vším se vlastně posilňuje a máme potom takový jako balíček, kterému vlastně říkáme OCD. A OCD se netýká jenom dospělých. Obecně okolo puberty, ale my dobře víme, že jsou děti, které OCD se trápí už třeba v 6 letech. Já sám jsem zažil i jedno 4leté dítě, které mělo diagnostikované OCD. Je to naštěstí výjimka, není to úplně běžné, ale také se to může stát. Takže i děti mladšího věku se trápí OCD. A když je to trápí, tak to netrápí pouze mě, ale to trápí celou rodinu. OCD je takový tyran, který tyranizuje jak to dítě dospívajícího, ale tyranizuje vlastně celé okolí, protože to dítě najednou vyžaduje, aby všechno okolí dělalo to, co je potřeba. To si ještě řekneme. U dětí je OCD trošičku specifičtější než u dospělých, protože tam jsem mluvil o těch myšlenkách a o těch rituálech. U dětí se nám často stává, že ty myšlenky nemusíme dohledat. Že je běžné, že když se zeptáme, a čeho se bojíš, co by se stalo, když to neuděláš, tak dítě neví. Takže někdy tam pracujeme jenom s tím zjevným chováním, jenom takzvaně s těmi rituály. A to může být rozdíl, jenom to říkám, aby ti, kteří znají OCD u dospělých, tak aby se ne vždycky pokoušeli z toho dítěte nějakou myšlenku vydolovat, protože někdy to prostě nejde a je to náročné. Další specifikum je to, že děti obvykle do terapie někdo přivádí. To znamená, je tady obrovsky důležitá motivace. Pokud to dítě chce, je motivované a ta rodina je motivovaná, pak ta je docela velká. Je není motivované a nepůjde do toho, protože v KBT potřebujeme, aby ono spolupracovalo, aby něco trénovalo, aby do toho šlo. Není to jenom o povídání, ale je to o tom, aby fungovalo, tak tam bohužel už je to složitější a ta rodina bude muset najít motivaci, anebo vy jako terapeuté musíte pak pracovat s motivací toho dítěte, protože to si myslím, že někdy je alfa omega, jestli se vlastně posuneme dál, anebo ne.
Velmi také důležité je říct, že často, když je dítě ve velké úzkosti a chce udělat ten rituál a nebychom mu v tom rituálu bránili, tak ono se dostane do vlastně takového obrovského odporu, že někdy může být až agresivní a může spadnout do toho, že křičí, brečí, kope kolem sebe a podobně. Já to vždycky těm rodičům ukazuju na takovém příkladu. Zkuste si představit, že bych vás zavřel do klece s tygrem a teď bych stál v těch dveřích a nepustil bych vás ven. Tak co byste udělali? Tak byste prostě hlava nehlava šli proti mně. A kdyby byl hodně silný a držel vás tam, tak byste do mě kopali, mlátili, nebo byste se tam zhroutili, brečeli byste. Protože v tu chvíli to dítě je opravdu v takovémto módu přežít, nepřežít, boj, útěk, v té stresové reakci, kdy jeho mozek reaguje na obrovské ohrožení, pokud ten rituál neudělá. Takže je to velmi těžké, velmi složité, bereme to vážně. Na druhou stranu, díky tomu, že víme, jak funguje mozek lidí s OCD, tak také dobře víme, jak vlastně tohleto postupně v uvozovkách napravit, změnit, odstranit a vlastně přeučit ten mozek, když to zjednoduším, přeučit tu amygdalu, která má za úkol toho, že ona spouští tu stresovou reakci, přeučit na to, aby to dítě dospívající, nebo samozřejmě kdokoliv i dospělý, tak aby přestal reagovat na ten podnět tou masivní úzkostí. Aby najednou to, že se má dotknout kliky, nebo že přijde nějaká myšlenka, nebo že prostě ho napadne, že nemá čisté ruce, nebo že ho napadne, že nemá srovnané tušky v penále a tak podobně. Takže to je pouze myšlenka, že to není ten tygr, který na něj běží, útočí a chce ho sežrat. A my se teď podíváme na takový jako způsob, jak já vlastně s tím pracuju, takže berte to jako inspiraci, jako jednu z možností. A já bych s vámi teď rád prošel v podstatě takový jako chronologicky od prvního kontaktu s rodičem až po závěrečné sezení. Co já dělám, jak jsem zvyklý pracovat, jaké kroky využívám a co mě funguje v rámci těch let, co pracuji s OCD. A troufnu si říct, že teďko, protože OCD u dětí vlastně vyhrazuju si jeden celý den, vždycky stejné, kdy mám 5 až 6 rodin, opravdu specificky jenom dětí z OCD nebo dospívajících. Je to pár let, takže si troufnu říct, že dneska už jsem viděl stovky dětí z OCD, se kterými jsem pracoval. První kontakt obvykle bývá telefonický a obvykle je s rodičem. To, co mě zajímá na začátku, je vždycky motivace dítěte, rodiny, kdo se vlastně chce OCD zbavit, jak to je, jak moc je to trápí, co zbytek, jestli je možné, aby vlastně přišli všichni, to znamená, tady v tom případě to není úplně jako rodinná terapie, že by přicházel i sourozenec, ale minimálně to dítě dospívající a oba rodiče, případně oba ti vychovatelé. Tak na to se ptám, jestli s tím počítá, jestli je to pro ně možné. Jestli počítají s tím, že všichni na tom budou pracovat, že to není o tom, že tady máte dítě, opravte ho, ale že všichni budou mít nějakou roli v tom příběhu. Pokud souhlasí, tak naplánuji první sezení a už rovnou oba rodiče a to dítě a hned vysvětluju, že je důležité, teda, aby tam byli všichni. Proč je to pro mě důležité? Několikrát jsem zkusil, že tam třeba byl jenom jeden z rodičů, typicky to bývá matka, ale někdy přišel i třeba jenom otec s tím dítětem. A narážel jsem na problémy, že ten druhý rodič pak nechápal, co děláme, proč to děláme. Někdy dokonce, protože ten trénink je takový jako složitý a náročný pro to dítě, tak někdy dokonce to mohlo bojkotovat, sabotovat. Někdy se stalo, že potom pro jistotu přišel na druhé, třetí sezení a já to musel všechno znova opakovat, znova edukovat a to zbytečně prodlužuje tu práci. Důležité je taky to, aby vlastně mohli vědět od začátku, co děláme, proč to děláme, aby se v tom mohli podpořit. Aby když jeden rodič je bezmocný, protože k OCD vždycky patří obrovská bezmoc, tak aby i ten druhý rodič věděl, co má dělat, podpořil toho rodiče. Takže když jsme tam všichni na tom začátku, tak z mého pohledu
zamezíme fakt jako mnohým nedorozuměním a je to rychlejší, jednodušší. Takže pokud můžu doporučit, je to skvělé a dost v poslední době se mi stává, že vlastně se to děje, že naštěstí možná doba se tak změnila, nebo už to říkám tak jasně, nevím, ale každopádně není problém, že by tam byly přítomní oba rodiče i to dítě. Takže proto to vnímám jako důležité. No a pak přichází první sezení, kdy už přichází teda všichni tři, nebo samozřejmě dva, podle toho, kdo a jak žije v rodině. A já vám teď řeknu ve stručných bodech, co tak jako je obsahem toho prvního setkání. Tak určitě se seznámíme s rodinou, s dítětem, trošku stručně si popíšeme rodinnou anamnézu, v tuhle chvíli nejdeme úplně do detailů a jenom tak se jako zjistíme, kdo tam je, jaká je situace. Zeptám se stručně na úzkostnost, protože obvykle, když přichází dítě s OCD, tak se stává, že někde v rodině nějaká úzkostnost je. Nemusí to být přímo OCD, ale může to být nejrůznější úzkost a nemusí být jenom u rodičů, ale třeba prarodičů a podobně. Tak se jenom ptám, jestli to někdo zná. Někdy se stane, že vlastně zjistím už v téhleté chvíli, že třeba rodič se trápí OCD také. Takže pak je důležité to vědět, případně s tím pracovat. Jo, takže se ptám i na OCD v rodině. Tu anamnézu, rodinnou historii můžeme dělat různě, můžeme si ji klidně takhle stavět z plišáku a dělat si takovou životní cestu, tak to je takový jedna možnost, i když tady v té fázi toho času není tolik, takže většinou to děláme později, anebo třeba takhle klasicky na pískovišti, takže to jsou všechno možnosti, jak pracovat, aby to nebylo jenom takové suché povídání a edukace, což by ty děti někdy mohlo na začátku trošku znudit. No a potom samozřejmě to, co je důležité, probíráme, je, co ví o OCD. Zjistil jsem, že je fajn si tohleto říct hned na začátku. Často přicházejí rodiče s různými informacemi a často bohužel i s informacemi toho typu, přečetla jsem si na fórech, na internetu, že OCD už tam lidi mají 30 let, berou na to tuny prášku a nikdy se to nezlepší. To už vám říká něco o tom, v jaké situaci oni přicházejí a je dobré vlastně s nimi o tom mluvit, co jim kdo řekl, případně trošku narovnat nějaké nesrovnalosti, které si o OCD myslí, abychom věděli vlastně, na čem jsme. Zeptáme se, jak to je s OCD, kdy začalo, jak to pokračovalo, jak to vypadá dneska, jaké jsou rituály, ale tohle všechno zatím jenom tak jako náznakově, jenom zmapujeme, protože na tom prvním sezení toho chceme zvládnout hodně, takže zatím nejdeme tolik do hloubky. Protože to, v čem jdeme do hloubky, už je tahle ta metoda. A to je metoda takzvané externalizace, kterou já dělám moc rád a dělám ji teda nejenom u dětí a dospívajících, ale klidně i s dospělými. Samozřejmě ne každý na to je, ale můžete vyzkoušet i tak. A externalizace vlastně je taková jednoduchá metoda, kdy my ten problém klienta, tady v tom případě OCD, dáváme vně osobnosti. A najednou to není jako ty jsi zlobivý, nebo ty se tady furt něco děláš a my ti nemůžeme vstoupit do pokojíku a musíme tam chodit jenom v ponožkách určitých a už zase si vyplejtval prostě tři toaleťáky anebo prostě tři tuby mýdla a tak dál. A to všechno jde logicky na to dítě. Ty jsi špatné, nebo na toho dospívajícího. Když najednou to odlišíme, tak dáváme něco vně, takovou jakoby tu nemoc, tu příšeru, která mě ovlivňuje. A teďko se můžeme všichni zlobit na tu příšeru. Nejdeme proti tomu dítěti, ale jdeme proti té příšeře. Takže zase nám vystrkuje zoubky ta příšera. Zase prostě nás tady teďko tyranizuje. Ona je ta špatná. Ne ty jako dítě nebo dospívající jsi špatný, ale tahle ta příšera. A my pak můžeme vlastně s tou příšerou bojovat. A já jako terapeut dělám vlastně to, že říkám tomu dítěti, říkám, hele, víš co, pojď a teďko ty, já a tady rodiče a my všichni společně budeme bojovat tady proti tvý příšerce. A víš co, my jí dokážeme nakopat ten zadek. My jí dokážeme porazit. My jí prostě ukážeme společně. A tohle je najednou úplně jiný přístup. Z té bezmoci na mě všechno padá, na mě všichni křičí. Jdu do toho, že něco by se s tím dalo dělat. Externalizace je jednoduchá, já většinou mám k dispozici spoustu nejrůznějších takových jako hraček,
ze kterých si to dítě může vybrat nějakou příšerku. Většinou si vybírá nějakého draka, nějakého krokodýla s otevřenou klamou, vyceněnýma zubama a tak podobně. A říkáme, tohle je ta příšerka, my s ní budeme bojovat. Můžou si ji třeba vyfotit a klidně do příště si ji vytisknout, dát si někam na ledničku, můžou jí dát i jméno, pojmenovat, aby jsme věděli, s kým bojujeme. Pokud by chtěli, tak můžou třeba do příště za takové jako svůj úkol si klidně nakreslit vlastní příšerku to dítě. Nakreslit si ji, pojmenovat si ji. Nebo můžou udělat to, že si stáhnou z internetu nějakého příšeráka, pojmenují si, vytisknou a zase někam vylepí, ať víme, s čím bojujeme. Ať máme tu představu i rodiče potom, když se trénuje a exponuje se takzvaně, a jak říkáme v KBVT, tak vlastně jdeme, vždycky říkáme, hele, pojď, tadyhle proti tomu bojujeme a teďko my to zvládneme a ukážeme mu, zač je toho loket. Tak, já vám ukážu takovou jakoby představu, jak se to, jak to já vidím. Je to vlastně příšera, která nás tak jako vodí na těch nitkách a která nám určuje, co smíme, na co smíme sahat, na co nesmíme sahat, co můžeme dělat, co nemůžeme dělat, co může dělat druhý, ten se nás může dotknout, ten se nás nemůže dotknout, ten se nás může dotknout tady, ale ne tady a podobně. A žádná takováhle příšera nám přece nebude nic diktovat. Diktovat nám mají jenom rodiče a to jenom trošku. Takže příšery neposloucháme. A to je důležité vědět. Tady je takový obrázek, jak se to jako představují, jak ta příšera nás různě může ovládat. No a tady už potom vidíte další věc, kterou děláme. Tady vidíte uprostřed toho krokodýla, tak to je právě ta externalizace, ta příšera, to OCD jednoho dítěte. A my se bavíme třeba i o tom, hele, teď, když tady máme tuhletu příšeru, tak co bychom s ní mohli udělat? No a tady jeden chlapeček taky začal takhle vestavovat, vidíte tam ty zábradlí, že jo, a to, co ono to možná není vidět, ale jsou to policejní auta, takže teď jsou tam ty vojáci, policejní auta, no a příšera prostě nemá šanci. A můžeme se u toho i zasmát, jako v tomhletom případě, kdy jsme měli takovou představu, že tohle je zase někdo jiný, ale vybral si stejného krokodýla, jak vidíte, je oblíbený tenhle krokodýl, tak jsme měli takovou představu, že toho krokodýla dáme na vlaštovku a tu vlaštovku takhle pošleme z okna, tak jsme vytvorili vlaštovku a protože to je moc těžké a neletělo by to, tak jsme si představovali společně, jak ten krokodýl tam na tom drží a teď letí z toho okna a šum a je prostě pryč. A to rozesměje to dítě a smích, pokud se nevysmíváme, tak smích je extrémně důležitý, protože z té bezmoci my jdeme do nějaké moci. A už máme vlastně takový jakoby první krok, že můžeme bojovat. Tady potom jiný chlapeček, tak svoji externalizaci toho OCD nazval knírobouk a ten tady prostě udělal celý takový krásný plán, plán zničit knírobouka. Takže tady máte takhle, jak vypadá ten plán. No a z takových figurek já můžu tam vybírat, takže můžu si nejrůznější věci vybírat. Tady takhle máme další figurky, jo, že se to skládat na pískoviště. A používáme to i jinak. Já používám teď hodně figurky, ale tady třeba máme takovou představu Šárky. Tohle je takový, jako, jak ona postavila svoji rodinu. A teď do toho vlastně takhle dala ten kámen, který vlastně značil ten problém. Takže najednou vidíte, že to zavalilo celou rodinu. Takže je to potřeba vlastně externalizovat a dívat se na to. No, abyste viděli, jak ty externalizace vypadají u různých dětí, tak tady je ten oblíbený krokodýl, kterého si vybírají často. No ale tady máme třeba od Káji nakresleného ryba a ryb v té levé části obrazovky, anebo potom whale té pravé části. A to jsou názvy, které si děti vymýšlí sami. Takže to, já jsem se ptal, jestli to je od někud nějaký název. A říkali mi, no, ne, to jsme si prostě vymysleli. Takže aspoň vidíte, s čím vlastně oni bojují. Tady Pepa nebo Martin si vybrali tyhle ty příšerky, tam tu napravo příšerku, tak jsme bojovali proti zelenému mužíčkovi, takže zelený mužíček nás už nedokázal ovládat tolik. Ondra, Maty, tady potom vidíte, že to může být nejrůznějšího druhu, takže příšerka někdy může vypadat i takhle, zajímavé. Tady potom máme taky, jo, tady Kája, tak to bylo teďko relativně nedávno, tak přejmenovala
na příšerku na Čaroděj Petr, tak jsem si říkal, ty bláho, jestli ví teda, jako jak se jmenuju, nebo s kým to vlastně bojuje, ale uvidíme, nakonec bojovala opravdu s OCD, takže to byla asi schoda jmen, ale říkal jsem si, že vám to ukážu. Tady máme taky nejrůznější externalizace. No a vidíte, že externalizace může vypadat klidně i takhle. Takže říkáme si, jak se asi doma dívají na McDonald's a na globalizaci, takže vidíme. No a je vidět, že tahle ta příšerka, ukážu další fotku, tak je vidět, že ta se vybírá ku podivu nejenom jednou, ale byla vybraná víckrát. No a tady to je taková, řekněme, klasická příšerka, kterou si umíme představit, že vybírá spousta dětí. Tady Kuba vybral takhle příšerku a rozhodl se, že ji bude říkat Karel, takže jsme bojovali proti Karlovi. Tady máme Udála, tak jsme bojovali proti Událovi. Tadyhle zase Jakub má více doteky, takže někdy ty názvy jsou opravdu velmi kreativní, jsme bojovali tady. A tady vidíte, že jsem to dělal vlastně i a nejenom s dětma, ale že i dospělí můžou mít externalizace, takže tady Martina, které bylo 41 let, tak měla takovouhle příšerku, to je s Futurámy, takhle jí tam prostě sedí a teď jí tam dává ty myšlenky hnusný. Anička měla spálenou špagetu tady, tady Míša, tupohlavec, tupohlaví, takže takovýhle krásný název tam dal. A tohle byla příšerka, kterou vybral na tom prvním setkání našem společném. A já tam potom mám ještě jednu fotku, kdy si toho tupohlavce on i nakreslil a přinesl to příště nakreslený. Tady Linda, to bylo velmi zajímavé, tak její příšerka Ruklanky, dokonce vidíte, jak každá má tam speciální název, takže kreativita je opravdu obrovská. No a tady starší paní, tak vidíte, že zase nejenom s dětma, ale tak jsme bojovali proti zmrzlině. A vidíte, že někdy se dá bojovat i proti zmrzlině, takže je to možné. Laura a její příšerák, tady máme Venom, a tom jsem si zapomněl poznamenat, kdo to byl, anebo i takovéhle hnusné příšerky u Páti 8letého, takže i s tím jsme bojovali. No a potom jsme taky dělali to, že u Ondry, jednoho kluka, když jsme to zvládali, tak on bojoval proti takovému hnusákovi, někde z internetu takový jako vylezlej mozek měl, bylo to opravdu odporný. No a když jsme pak se blížili do toho, že fakt vyhráváme a on to hezky zvládal, tak oni se rozhodli, že jo, to je ještě ten tupohlavec, tupohlaví, to je od toho Míši, tak tady jsem přeskočil, tak a to je ono. Tady se rozhodli, že tu příšerku oni upečou dort a že z jedlého papíru to nechají vytisknout, dají to na ten dort. No a když potom, že ho vyhráli nad OCD, tak ten dort prostě sežrali a vidíte, že příšerka prostě nemá žádnou šanci. Takže i takhle to může dopadnout a to jsou pak ty hezké konce. Tady ještě pro ukázku máme nějaká jména externalizací těch příšerek, takže vidíte, že je to jako nejrůznější jména, nejrůznější možnosti a že to je opravdu velmi kreativní, moc hezká práce. A jenom tady, abychom trošku odskočili od toho těžkého, tak tady mi jedna holčina poslala fotku své skříně, takže vidíte, že ne vždycky je to tak úplně těžký s OCD, takže někdy se i zasmějeme a tady jedna rodina tak byla vlastně velice kreativní a udělala pexeso, aby se exponovali a vystavovali těm věcem, které byly nepříjemné, takže já to tady prokliknu jenom velmi rychle, takže tam jste viděli i hákový kříž a podobné věci, vystavovat se, exponovat, hráli s tím pexeso. No a potom tady kolegyně, tak když psala zápis z jednoho celého sezení, tak když jsem se potom díval, ukazovala mi ten zápis, tak ten zápis byl takovýhle, já vám ještě přiblížím, pokud to po ní přečtete, tak spousta zlepšení. Jsem říkal, a to je celý tvůj zápis, celýho dneška? A ona říkala, no, ale vystihuje to. Tak to jsem to říkal, to je vlastně pravda, to krásně vystihlo a je to někdy moc pěkný, když se to takhle daří a je to příjemný, že ta práce s OCD u dětí může být náročná, těžká, ale zároveň velmi krásná v tom, že tamto zlepšení jako je vidět a je to často velmi rychlé a dokážeme pomáhat nejen tomu dítěti, ale rodinám. Takže je to moc fajn. Takže kromě externalizace, co potom uděláme na tom prvním setkání, je edukace. Edukace zatím velmi jednoduchá o tom, co to je, co budeme dělat, jak budeme pracovat, o co se jedná s OCD a jak to vlastně funguje i s tím mozkem,
a že musí chápat, že v tu chvíli, kdy je takzvaně, zase velmi zjednodušuju teďko, takzvaně sepnutá ta amygdala, která prostě jenom jančí, je v té úzkosti, takže se vypíná ta rozumová část mozku a že když na něj mluví rozumově, jak budou chtít, takže v tu chvíli ten rozum je někde na dovolení a prostě nevnímá, neposlouchá. Je to to samé, jako kdybych vás zavřel do té klece s tím tygrem a začal na vás mluvit. Jediné, co chcete, je prostě dostat se ven a vůbec já můžu mít rozumových věcí spoustu a nejde to. Jo, nebo to dávám například někde u sebe. Já úplně nemusím jako vejšky a nikdy jsem neskusil skočit bungee jumping, ale předpokládám, že kdybych to zkusil, že bych tam úplně prostě stál a nedokázal bych se hnout. A taky by mi někdo mohl říkat, jako, nebo jsi dvakrát jištěný, jak všichni tady skáčou. A všechno by rozumově mi říkal a měl by určitě pravdu, ale můj mozek by říkal, jo, ale já nemůžu se hnout. Jo? A to je vlastně velmi podobné. A rodiče to potřebují vědět, aby rozuměli tomu, že taky to není jen tak, že to dítě to nedělá schválně a že ten mozek v tu chvíli opravdu reaguje silně, úzkostně a je potřeba se na to dívat. Tak jim říkám, aby se moc nedívali na internet pro jistotu a pokud chtějí nějaké informace, tak jim doporučím nějaké knihy, které jsou opravdu, řekněme, kvalitní nebo které znám a vím, že tam ty informace jsou skutečně dobré. A protože na internetu můžeme najít spoustu informací a spousta z nich je velmi dobrá, ale bohužel spousta z nich je i zavádějící špatná, takže lepší se nedívat a případně pokud chtějí informace, tak ať se zeptají. Jo? Takže děláme edukaci a ta je velmi důležitá v téhle fázi. Opakovaně se musíme zjišťovat, jestli tomu rozumí, opakovaně se k tomu vracíme, protože tohle je něco, co je pro mě důležité, protože když víme, co se děje, víme a rozumíme tomu, pak taky víme, proč budeme dělat to, co budeme dělat. A to je za mě důležité. Tady vidíte, jak to může být s tou úzkostí, tak tady máme toho Edvarda Moncha, jak je to těžký. Tak a úkolem z prvního sezení je vlastně do příště vytvořit takový seznam všeho toho, co ta příšerka přikazuje nebo zakazuje. To znamená seznam těch rituálů, seznam těch kompulzí. Druhá věc je, že já vždycky chci, aby mi ten seznam oškálovali. Na škále 0 až 10, 0 netrápí mě to vůbec, děsná pohoda, a 10 to mě trápí úplně nejvíc na světě, nedokážu si představit, že s tím bych něco dělal. Ten seznam by mělo tvořit dítě společně s rodičemi, obvykle, a ideálně, já jsem trošku asi takový ještě staromil, takže když ho přinesou v papírové podobě, protože potřebujeme ho různě přepisovat, škrtat v něm, přepisovat ta čísla, doplňovat věci a podobně. Takže ono, když to přinesou malý v mobilu, tak je to trošku takový jako složitý s tím. Takže ať ho přinesou na papíru, ať prostě můžeme do toho dál s tím pracovat. Takže vždycky říkám, že to ten seznam bude živej a že prostě budeme s tím pracovat dál a ať ho nosí na každé setkání naše. No a tady už jsou nějaké ukázky seznamu, abyste viděli, jak to může vypadat a vidíte, že do toho se různě pak dopisuje a dodělává se to prostě tak, jak je potřeba, co se objevuje nového, škrtá se tam a prostě tak, jako se funguje. No a tady vidíte, že někteří to dávají dost pořádně a tohle to třeba tak je vlastně takový graf toho, tady vidíte ta data, graf toho, jak vlastně vypadal seznam a škálování u jednoho klienta. Naštěstí to potom nedělali tak dlouho, ale bylo těch stránek docela hodně. Takže si to potom můžou dát i do grafu. No a když se to shrneme, tak v tom prvním sezení toho chceme zvládnout docela hodně. Na začátek je to seznámení, stručná anamnéza, včetně těch otázek na úzkostnost a OCD v rodině. Prozkoumat, co OCD ví, co zkoušeli, jak to vypadá, kde to je dneska. Pak uděláme tu externalizaci, stručně edukujeme o OCD úzkosti a zadáme ten úkol na příště. Takže to všechno vlastně děláme v tom prvním setkání. Samozřejmě, když se něco nepodaří, tak nemusíme všechno udělat, ale co je rozhodně důležité, je udělat externalizaci a zadat ten úkol na příště, ať vlastně se to neprodlužuje. No a cílem prvního sezení, tak jako v každé psychoterapii, je sezení druhé. To znamená, zjišťujeme, zda má motivaci dítě, zda se toho chce zbavit, zapojujeme rodiče do terapie. Tak to je náš cíl.
No a my můžeme pak jít na druhé sezení. A na druhém sezení se tak povídáme, že to OCD má nějakou představu jako sněhové koule, která prostě, když ji pustíte z toho kopce, tak ona na začátku je malinká a víceméně jako nic nemusí až tak jako dělat, ale bohužel to OCD má někdy tendenci se nabalovat a nabalovat a když se to neřeší, tak vlastně na konci už ta koule bude bořit domy a dělat opravdu nepříjemnou neplechu. Takže je dobrý se na to vrhnout co nejdřív a je dobrý tomu té úzkosti a tomu OCD fakt jako zatnout tipec. Také už děláme to, že se seznámíme trošku více s prací, se strachem, to znamená, co to je stresová reakce, jak vypadá křivka habituace a učíme dýchání. Dýchání. Můžeme klidně učit i imaginaci bezpečného místa nebo nějaké relaxace. Já mám v oblibě progresivní relaxaci, takže můžeme zkoušet, co každému vlastně funguje. S tím strachem vždycky říkám, že to je takový jako bubák a že potřeba vlastně se na toho bubáka podívat, že když se mu vyhýbáme, tak ten bubák roste a je čím dál tím větší. Když se na něj podíváme, vystavíme se mu, tak on dokáže splasknout, už nemá takovou sílu. U habituace, jenom zase velmi stručně, samozřejmě většina z vás to zná, kdo by to náhodou neznal, tak určitě doporučuji se na to podívat. A to je vlastně to, co děláme, že při té první expozici ta úzkost rychle, masivně zroste, ale ona nepokračuje do nekonečna, ona se někde zasekne, začne tak jako plus minus stagnovat v nějakých jako vlnkách a pak postupně klesá. A když vlastně exponujeme se znova a znova opakovaně, tak vlastně postupně je ta úzkost čím dál tím menší. Jo, můžou tam být nějaké výkyvy, ale čím dál tím menší. Takže to je vlastně princip toho, jak pracujeme v KBT s obsedantně kompulzivní poruchou. A pokud se do toho jde a pokud se to dělá pomaličku, po malých krůčkách, pokud víme, s čím bojujeme, jak bojujeme, tak to často jde moc pěkně. No a tohle je ono. Postupujeme vždycky po malinkatých krůčkách. Prostě tam nepřeskočím do toho cíle, ale dělám to po malých krůčkách. Já vždycky říkám, je to jako kdybyste chtěli posilovat, tak si taky nevezmete rovnou 150 kilo. No, někdo z vás možná ano, ale já rozhodně ne. A místo toho začneme cvičit s menší zátěží. A klidně můžeme začít s půl kilem. Je to úplně v pořádku. A prostě jako co den, co dva, budeme prostě přidávat. A když si přidáme moc, nevadí, tak si ubereme trošku půlku a přidáme si třeba jenom pár gramů. Jo? A zkoušíme to, hledáme to a většinou je vidět, že ten začátek je pomaličký, postupný, ale pak najednou se to zlomí a často to jde rychlejš. A obvykle ty první tři, čtyři rituály zaberou nějakou dobu, ale postupně se ukáže, že další rituály začnou postupně sami odpadávat, nebo že už to nestojí tolik času a tolik energie, jako ten začátek, který vždycky je zdlouhavý. A ta první věc, kterou řešíme, první rituál, je samozřejmě nejtěžší. Tak, tady je to sklidňující dýchání, jenom zase učím vlastně dva druhy dýchání, teď vzhledem času nebudu úplně říkat, ale když tak se můžete podívat. No a hlavně to, co děláme, je, že pracujeme s tím seznamem. My ho máme oškálovaný právě z toho důvodu, abychom si nevybrali nejtěžší věc, tam bychom zákonitě selhali, ale nevybereme si ani nejlehčí věc z toho seznamu. To bychom mohli zbagatelizovat a říct, že to vlastně nic nebylo. Ideálně si vybíráme někdy v té dolní třetině. Jo, vybereme si něco z toho, začneme vlastně s tím pracovat právě postupnou expozicí, odstupňovanou a tak jak jsem říkal, postupně po malých krůčkách. Je dobré taky v téhle fázi edukovat pro rodiče o tom, že ať se neleknou toho, že když začnou pracovat s jednou věcí, že se klidně objeví jiná věc, nová věc, že to je běžné v té první fázi. Já na to mám i takový jako příměr, takovou metaforu s takovým jako školním posměváčkem a teď se omlouvám, že vás nechám prostě v nejistotě a neřeknu vám, protože není tolik času na tu metaforu, ale dá se s tím i dál pracovat. Edukujeme o zajišťovacím vyhýbavém chování a plánujeme vlastně, jak postupně exponovat, jak zabraňovat ten rituálům. Já si vždycky představuji, že ten rituál je taková jako zeď a my musíme tu zeď postupně rozebrat. A někdy ta zeď je tak tvrdá, že nemůžeme jako jít a narazit do ní hlavou a prostě celou zbořit, protože to bychom si tu hlavu rozbili.
ale někdy musíme prostě cihličku po cihličce ji rozebírat. A někdy to jde tak, že vezmeme jednu cihličku a ono se zbortí další velký kus. A někdy to je tak, že nemůžeme ani tu jednu cihličku, no tak prostě budeme vyškrabávat tu maltu mezi tím a pak třeba vezmeme tu cihličku a postupně tu zeď rozebíráme, ale většinou ty zdi potom mají nějaká slabá místa a bortí se. Takže zadání do příště je trénovat břišní dýchání a začít hlavně postupně se exponovat. To znamená, vždycky říkám, je to trénink. Jako kdybyste přišli za fyzioterapeutem, on vám dá nějaké cviky. Když je budete cvičit, tak to bude fajn. Když je nebudete cvičit, tak samozřejmě ten efekt tam nebude. A nebo když je budete cvičit jako jednou jo, pak týden nic, tak zase ten efekt nebude. Tak a můžeme jít na třetí setkání, kde už zhodnotíme, jak to jde, jak to šlo s tím prvním rituálem, vychytáváme mouchy, kde se zasekly, jak tomu rozumí, odpovídám na otázky, můžeme se podívat už na podrobnější anamnézu, jakého to OCD tam má v rodině třeba smysl, můžeme pracovat s myšlenkami, pokud jsou, tady záleží hodně na věku, když jsou to menší děti, víceméně s těmi myšlenkami se skoro nepracuje. Když jsou to pak dospívající, tak můžeme i dělat nejrůznější věci, restrukturalizace, katastrofické scénáře a podobně. No a čtvrté sezení, tak to potom opět zhodnotíme, sledujeme, co na těch škálách, jak se pohybujeme, jestli ty čísla nějak nám postupně se mění. Proto je důležité, aby vlastně vždycky ten seznam přinášeli sebou a my ty čísla tam přepisujeme a vidíme to. Můžeme se taky trošku víc věnovat rodičům, kdy pracujeme buď s tou úzkostí, nebo ptáme se na to doporučení, aby vlastně s tím oni pracovali taky a byli případně pro ty své děti nějakým vzorem. No a od pátého sezení dál, tak už vlastně děláme trošku totéž. To znamená, zhodnocujeme, sledujeme, já to taky vnímám, jako jsem takovým průvodcem, odpovídám na otázky, pomáháme hledat nějaké jako cesty a už je podívat se i víc na to, co to OCD udržuje, jakou to OCD má funkci, co by se stalo, kdyby OCD vlastně zmizelo v rodině, co by tam zůstalo. Díváme se víc na vztahy v rodině, na nějakou prevenci, už se bavíme víc. A tohle může trvat nějakou dobu. Mně se daří v dnešní době už to docela zkracovat, takže těch sezení není tolik, ale nebudu vás teď děsit tím, že řeknu to číslo, protože to prostě může být jako různé, ale nemyslím si, že to je práce, která by byla nějak extra dlouhodobá. Rodiče dostanou takový jakoby balíček toho, s čím vlastně mají pracovat a pokud všichni pracují, tak si myslím, že ta efektivita z mých zkušeností je velice dobrá. Pokud samozřejmě ne, tak pak to může různě drhnout. Ale většinou během těch prvních několika sezení oni pochopí ten princip a ví vlastně, co s tím. No a na závěrečném sezení potom už to zhodnotíme. Znova připomínáme, a to je velmi důležité, že OCD má tendenci se vracet. Může se to vrátit za půl roku, za 2 roky, za 10 let nebo nikdy. To nikdo z nás neví, ale má tendenci tak jako vykouknout. A z mých zkušeností je to tak, že ve chvíli, kdy vykoukne, tak máme dvě možnosti. Jedna možnost je, že si řekneme, jo, to znám, vím, co s tím, byl jsem na to upozorněný a vlastně okamžitě jdu proti tomu, nedělám ty rituály, dokážu to zvládnout, řeknu rodičům, hele, zase mě to tady začalo trápit, hned se na to vrhneme. A většinou během 1, 2, 3 dnů to je klid a je to v pohodě. Druhá možnost je, že když to OCD vykoukne, tak já prostě si řeknu, no a všechno to bylo k ničemu a je to tady zase, spadnu do toho a v takovémhle případě jim říkám, ať klidně zavolají, ať přijdou a většinou pak už stačí jako 1, 2 sezení, kdy si jenom zopakujeme to, co ví a dáme nějaký takový ten drive do toho, jdeme bojovat s tou příšerkou. A podle mých zkušeností, tak co mám jako katanézu většinou potom 3/4 roce, roce, různě, jak to vidím a vidím teď ty děti jako po několika letech, nebo mi volají ty rodiče, tak většinou to zvládají sami a málo kdy potřebují znova přijít, ví co a jak a někdy volají už jenom třeba kvůli jako jiným problémům, takže se pak dá. Ale je dobré vědět, že to OCD je taková mrška, která to prostě zkouší, jestli jsme furt silný, a nebo jestli ne. A to je důležité, tak aby se toho nebáli. Tak,
No a já se teďko možná zeptám, Kačko, tebe je 10:20, tak jestli v tuhle chvíli mám skončit a dát nějaký prostor na otázky, protože klidně to můžu takhle v tuhle chvíli uzavřít. Zatím se nám jich moc neobjevilo, ale já klidně začnu tou první. A to je, kolik času si necháváš na první sezení. To zní hodně obsáhle, takže. Tak, dobrá otázka. Je to obsáhlé, ale já to zvládám dneska už po těch zkušenostech všechno do těch 50 minut, respektive do té hodiny, dejme tomu. A hodně to strukturuju a ty počáteční jako fáze, jako je anamnéza a podobně, tak se jako velmi jenom jako okrajově zeptám. A ono potom ta externalizace samotná, tak když už vím, co a jak to dělat, tak ono je to vlastně jako by pár minut. Takže to zvládám a nechávám si normálně klasický čas. Ale dovedu si představit, že pro mnoho lidí klidně může říct, hele, klidně si na to prostě vyhradím hodinu a půl, pokud je to možný, jako s vaším systémem práce. A myslím si, že by to bylo asi takový jako klidnější pro většinu lidí. Děkuju. Druhá otázka byla technická, jestli bude i prezentace k dispozici. Já už jsem psala, že respektive záznam bude dostupný na YouTube. A jestli i prezentace by mohla být k dispozici, tak. Asi není klidně problém, Tak takže to umístíme. Umístíme můžu ti potom pravděpodobně na poslat vašem a zájem, Instagramu. co se dohodneš. No. Chystáme nové stránky naší společnosti, takže si tam udělám nějakou takovou hezkou sekci a vyvěsíme tam i prezentaci. Další dotaz, který se objevil, jaký máš názor na vnímání OCD jako obraného mechanismu, který poskytuje stabilitu, kontrolu a jistotu ve světě, který je klientem vnímaný jako nebezpečný a ohrožující? Ano. Já myslím, že to tak je, že to je dobrá otázka. OCD je hodně o kontrole a o tom, že potřebuju mít jako velkou jistotu. Trošku si myslím, že u dospělých je to tak paradoxně možná víc než u těch dětí, že u těch dětí je to čistě jako nějaká reakce, kde já něco začnu dělat a nějak se to nemůžu z té hlavy dostat. Takže tam to někdy, a teď jako velké někdy, vlastně nemusí mít nějaký větší, hlubší důvod, ani třeba v těch rodinných vztazích a tak dál. Takže jsem se setkal se spoustou rodin, kdy vlastně je to spíš možná o nějaké predispozici, o tom, že tam je někde úzkostnost, a že někde je tam, zvlášť třeba v tom covidu, byly větší nároky tady na mytí, nebo nějaký třeba nároky jako perfektní, perfekcionistický, mít všechno v pořádku toho dítěte. Jo, takže ono se to potom zase s tou kontrolou hezky propojí. Ale že je dobré se podívat, co tam to OCD, jaký tam má význam, ale dobré nejdřív si to jako OCD zpracovat a pak řešit vlastně. Jo, protože jinak se stane, že řešíme, kde to vzniklo, jak to vzniklo, proč to vzniklo a mezi tím můžou měsíce ubíhat a OCD se nám hodně upevní. A já mám zkušenost, že u dětí, které za mnou přicházejí a trvá to rok, dva, tak tam to jde mnohem lépe a daleko jinak, než pak u těch dětí, které se třeba trápí od 6 a dostanou se ke mně ve 12 letech, což je také velmi běžné. A pak je to těžší, protože už je to opravdu jako zakořeněnější. Moc děkuji. A dám ještě prostor na další dotazy. A já jenom zase můžu říct, že jsem měla to štěstí a viděla jsem, nebo byla jsem přítomná na tom workshopu na KBT konferenci před 2 lety, takže to velmi změnilo můj náhled na práci s OCD dětmi a jejich rodinami. Hned jsem to vyzkoušela, mně to přišlo fascinující a mohu potvrdit, že ty výsledky byly obrovské. Ale protože jsem pak odcházela na mateřskou dovolenou, tak ne vždycky jsme to dotáhli takzvaně do konce. Předávala jsem je kolegům vlastně. A napadá mě otázka, jestli děláš nějaký follow-up s těmi rodinami, jestli máš jako informace o tom, jak se drží změny, nedrží. Protože kolegové se v té rodinné práci trochu obávali tady v Brně a nechtěli do ní jít, takže tam se to tak jako přerušilo vlastně. Teď myslíš, že s těma rodinama, se kterými pracuju, jestli potom vím, jak to zvládají dál? Jo. O většině těch rodin vím a některé rodiny tak vím třeba po 5 letech, dejme tomu, jak na tom jsou. A co mám zkušenosti, tak hodně těch rodin to zvládá.
a fungují velice dobře. U některých, tak jak jsem předpovídal, se jim to jako objeví, ale zvládnou to. V jednom případě jsme řešili teďko nedávno zrovna, že asi po 3 letech zavolali, že znova se objevilo něco, ale trošku jako jiného. A viděli jsme se v podstatě jenom jednou a potom zavolala maminka, že už nemusí po druhý, že už je to v pohodě. Takže většinou, když vlastně ví, co s tím a jednou jim to zafungovalo, tak ta pravděpodobnost, že když to nevzdají, že jim to zafunguje i po druhé, je velmi vysoká. Takže spíš podle mě jde i o nějaký jako drive a já teda musím říct, že troufnu si povědět, že velká část jako té efektivity, kterou já mám, je o tom, jak já tomu věřím a o tom, jak já říkám jako hele, jdeme do toho, pojďte a ukážeme tomu prostě začet toho loket. A vlastně to si myslím, že jakoby předávám hodně takový ten drive toho, že ono to bude dobrý. A ano, ke mně se také dostávají rodiny, které už jako ví, já se na to specializuju, takže už jsou takové jakoby předpřipravené a motivované. Takže samozřejmě bavme se o tom, že ta škála bude jako různá a že prostě budou děti, které opravdu jako jsou na tom jako dlouhodobě těžko a jsou rezistentní na všechno a kde všechno jako nejde, nejsme naivní, není to stoprocentní. Ale u spousty rodin to opravdu jde moc hezky a ty dlouhodobé zkušenosti zatím nejsou díl. Já se specializuji na to OCD tak posledních 5-6 let. Předtím jsem to dělal jako roky, od toho roku 2004 jsem vlastně přicházel do kontaktu taky s OCD, byť ne jenom s OCD. A zkoušel jsem nejrůznější přístupy a všechno možné jsem zkoušel, včetně hypnózy, kterou často dělám, a podobně. A nakonec jsem vždycky skončil prostě u toho klasického KBT, kterému v tomto případě jako velmi věřím a má to obrovskou efektivitu a myslím si, že to je tak trošku nakažlivý na ty lidi. Děkuji, já myslím, že to je krásný závěr tvojí přednášky. Takže bych se chtěla rozloučit a poděkovat za tuhle úžasnou možnost. Nevím, jestli si přednášce stíhali i sledovat, ale máme tady 90 účastníků, což je číslo, které mě v neděli dopoledne upřímně překvapuje. A všem vám děkuji, že jste si udělali čas, ale hlavně samozřejmě děkuji Petře tobě, že jsi udělal na nás čas. A pro všechny, kteří by si tu skvělou přednášku chtěli poslechnout ještě jednou, tak ji během pár dnů dáme tedy na YouTube, jak jsem říkala, a my budeme pokračovat za 15 minut. Dáme si 15 minut přestávku a prvním příspěvkem o výcviku KBT a Hradeckém tady v České republice. Takže Petře, ještě jednou moc krát děkuju.